Takže lidi, vítejte u dalšího videa. Takže to mám model ruského tanku T-14 Armata. Osobně podle, pardon, že budu spojovat, podle Wikipedie, tak tento tank začala výroba, návrh byl z roku 2009 a výroba začala v letech 2014 a 2015 a bylo podle internetu bylo vyrobeno 20 kusů. Jo. Hlavně, že na internetu nebo tak se spíš udává, nebo spíš na videích se spíš udává tak 3-4 kusy. Takže. A osobně testovací série a plánováno je výroba sotva jenom 100 kusů. Což na to, jak oni o tom tanku říkají, jak je OP a super, tak no a hlavně nejvtipnější je ta cena. Výroba jednoho tanku vyjde zhruba na 250 milionů rublů a když si převedeme rubly, jak to je s českou korunou, tak jeden rubl je 0,29 české koruny. Takže jako to číslo je obrovské, tak to bez pochyby. Je to takové zvláštní. Posádka 3 členi, hmotnost 48 tun, délka 10,8 metrů, hlavní zbraň, sekundární zbraně, pohon. Zajímavé. Dojezd 500 kilometrů. Nevypadá to špatně, jako ty popisky o něm jsou zajímavé a tady je výborný popisek. Původně bylo plánováno vyrobit 2300 vozidel, které měly do roku 2020 ve výzbroji nahradit všechny ostatní typy. Hlavně zastaralé T-72. Dne 30. července 2018 bylo oznámeno, že z důvodu vysokých nákladů typ nebude vyráběn velkosériově, ale pouze počtem kusů 100 kusů. Takže to taky moc, když se tak vezme, nepomůže. No. Tak, to je asi tohleto. Takže internet může zapřít. Takže, tak. No a, tak, já osobně jsem moderní tank ještě nelepil. Vlastně, co se týče, tak celkově jsem nelepil moderní tank, protože já když se podívám do svých skříněk s plastikovými modely, tak nejmodernější, co jsem kdy lepil, tak vlastně byla ta Corvette Roadster. Když se tak vezme. Nebo spíš tank T-62Ačko. Tak to jsou jedny, co jsem lepil, jak kdyby nejmodernější, teda když nepočítám, když jsem byl ještě mladší, tak letadla, ale to je něco jiného. Protože tu letadlo nemám, mám tu tank. A který vypadá sice trošku odporně, ale jako celkem se na to lepení těším, když se tak vezme. Jo. Už jsem dlouho nelepil žádný složitější model, takže celkem se na ně těším. Tak kouknem se. Jako osobně ještě jedna věc. Koupil jsem ho u nás ve městě plastikové modelářství. Vždycky jsem se tak na něho kouknul jednou za čas a pak vlastně minulý měsíc jsem si říkal, že bych si mohl koupit nějaký model a byl jsem právě v Tráčiku, byl jsem v Pompu, byl jsem pak vlastně modelářství, jel jsem aj do druhého města, kde mají modely a pak jsem si říkal, že bych si mohl slepit něco moderního a napadlo mě pak tady tohleto. Tak jo, tak se kouknem. A 1200 korun za velký model je dobrá cena. Takže, tady to máme. Máme revelácký návod použití. Máme tu nic moc, poskromnu. Tady ty, tam stejně nebudu dávat, to se mně nelíbí absolutně. Tady máme pak průzory. Ty jsou dobré. A tady máme kolečka.
No, kolečka se budou lepit jednoduše, žádný problém. A i ty pásy jsou dobré, tam toho moc není těch pásů, ty jo. Vrchní, spodní a tady jsou dva a dva, no, to bude jednoduché na slepení ty pásy. Tak, nechvalme přes večerem. Ještě se to může... Tady je ta věž, jako věže... Zábavná. Tak, co pak máme tady? Nějaké ty doplňky, nějaký ten přídavek na lepení pásu. Tady jsou aj... Co... Aha, takže ty pásy dovnitř se musí nalepit ještě. Tady ten prostředek na ty pásy, no. Ten mě snad nepraskne, no, doufám. Tady máme kupolku, věž a nějaké doplňky. Tady máme, jo, to je na věž a na boční pláty pancéřování. A ještě mě tu něco chybí. Jo, je to tady dole. Tady je střed tanku. Jo, nevypadá to špatně, je to takové zajímavé. Rozhodně to bude zajímavý model, co se týče. A taky moderní tank. Osobně lepení Abramse jsem nepodstoupil. A navíc, co se týče, tak se nedá Abramsovi říct, že je to moderní tank, když je z devadesátek. Takže osobně tohleto je opravdu moderní tank budoucnosti. Ale jako ta cena toho jednoho kusu, ta je teda pěkně přemrštěná, bych řekl. To mě netvrďte, že ten jeden tank stojí fakt 250 milionů rublů. Cena je úplně... Mně přijde ta cena úplně přemrštěná, tak jo. Tak. Je, počkat, já jsem vám neukázal, jak bude vypadat ten návod použití. Jo. Jako tady ty Revel krabičky nejsou špatné na ty modely. Akorát, že lepší je, když je krabička zadělaná, že ho můžu krásně rozdělat. To je pro mě osobně lepší. Takže, tank armata. A je tu zajímavá jedna věc. Jsem si myslel, že Revel je německá společnost, ale tady na tom je napsané Made in Rusko. Teda Rusia, i když to je to samé. Ale je tu zajímavé to, že ty popisky, když se podívám, tak je tu dokonce i česky. Sice to není hned na začátku, je to skoro až na konci, ale je tu čeština, což je zajímavé. Antracitová, šedá, matná. Zajímavé. Sice popisek kompletně nebude česky, ale jinak je to zajímavé. Jo, bude to zábava. Ale nejdřív slepím. Nejdřív dokončím toho miga. A osobně mám v plánu, že si toho miga pověsím na provázek a že ho budu mít, řekněme, no prostě pověšený jednoduše. Jo, bude to zajímavý stroj. Hlavně to bude zajímavé lepení, když se tak vezme. Teda doufám, že to nezvořu. Tak jo, lidi. Tak se uvidíme u dalšího lepení, tak ahojte.